Vítám všechny fotbalové fanoušky a zejména fanoušky série A. Dnes tu máme jeden speciální podcast se zaměřením na AC Milan. A k tomu je tu se mnou můj tradiční kolega Tomáš, který je odmala velkým fanouškem AC Milan. Ahoj Tome. Ahoj Davide, a opět zdravím všechny naše fanoušky. Abychom rovnou začali, tak AC Milan včera ve skupině Ligy mistrů rozmetlo 4-0 Dynamo Záhřeb. Tak Tome, jaký to byl zápas? Tak pro fanoušky AC velmi dobrý. A když by se na to díval někdo nestranný, tak to asi tak záživné nebylo, protože AC potom v té druhé půli, hlavně jak tam dali ten druhý gol, tak už to co do té atraktivity asi takové pro nestranného fanouška nebylo. Ale za mě jako fanouška AC Milan tak určitě spokojenost a asi se k tomu rozboru nějak blíže dostaneme, Davide, řekl bych v pozdějším průběhu našeho dílu, ale jo, určitě spokojenost a mohlo to skončit i vyšším rozdílem brankovým. Ono ještě před tím včerejším zápasem bylo poměrně ta skupina E je poměrně otevřená. Jelikož Chelsea, AC Milan, Salzburg i Dynamo Záhřeb na tom byly poměrně podobně. AC vlastně se touhletou výhrou dostalo do výhodné pozice. Teď před posledním kolem má Chelsea na prvním místě 10 bodů, AC má 7, Salzburg 6 a Dynamo 4. Tak v posledním zápase čeká AC Milan, Salzburg. Tak jak vidíš vyhlídky? No, bude to těžký duel, protože už ten první zápas byl opravdu velmi těžký, byť to bylo celkem vyrovnané, ale řekl bych, že co se týče herního projevu, tak na tom bylo Salzburg lépe. Mm-hmm. A těžko říct, k čemu to přikládat, ale asi bych to nějak výrazně nehrotil, protože Salzburg už nadělal problémy více týmům v evropských pohárech, takže je to velmi kvalitní tým a má tam hráče, kteří jsou opravdu velmi hbití, velmi technicky dobře nadaní, takže uvidíme, co od toho zápasu budeme moci očekávat, a to nejenom jako fanoušci AC, ale nám vlastně, nebo AC stačí k postupu vlastně jeden bod, protože Chelsea už díky té výhře je jasným postupujícím z té skupiny a co se týče právě toho druhého místa, tak Rossoneri jsou aktuálně vlastně v takové situaci, že tam stačí už vlastně jenom remíza a je tam ten postup dále. Když jsme u téhle skupiny, tak nemůžu nezmínit minulý zápas AC Milan s Chelsea, kdy byl hodně, jak to říct, hodně sporně vyloučen Fikayo Tomori a byla to i penalta. Tak kdyby se směl nějak vrátit k tomuhle zápasu, jak ty bys to tak ohodnotil? Určitě. Já bych jenom, Davide, se ještě asi vrátil k tomu včerejšímu duelu na půdě Dynama Záhřeb. Oni totiž mi přišlo, že už do toho zápasu vstupovali v roli poraženého týmu. A to vlastně úplně zbytečně. Ono od začátku vlastně AC diktovalo tempo hry s tím, že opravdu s přehledem a naprosto profesorsky vlastně zvítězili. Byla tam pasáž okolo 20. minuty, kdy Dynamo trošku zmáčklo AC, ale netrvalo to ani 5 minut a ta naše dominance vlastně potom pokračovala i nadále a v tom druhém poločase se to vlastně, jak jsem říkal, už úplně zlomilo a ten brankový rozdíl mohl být ještě o to větší, kdyby Krunič to byl, který vlastně v 84. minutě, pokud se nepletu, tak utíkal sám na bránu, ale Libakovič mu vlastně tu jeho střelu vychytal. Nekopl to úplně dobře a potom vlastně ještě v závěru měl obrovskou šanci Ante Rebic, ale trefil to tak, že vlastně minul pravou tyč, takže nakonec ten výsledek 4-0 v průběhu hry je určitě odpovídající, ale mohlo to být úplně s klidem i třeba 7-0, protože těch vytvořených šancí, které tam AC mělo, tak to bylo neskutečné. No, a co se týče tedy těch zápasů s Chelsea, tak
V tom úplně posledním zápase, tak tam to celkem nezvládl rozhodčí podle mého pohledu, protože on do té hry opravdu minimálně v té úvodní půl hodině strašně sahal. V prvním poločase, pokud se nepletu, rozdal snad 7 žlutých karet nebo kolik. Nebo červenou a 6, nejsem si fakt teď jistý, ale úplně by se tohle asi na té top evropské úrovni dít nemělo. S tím, že ten zápas potom se odvíjel už vlastně jasným způsobem, kdy vlastně tam vyloučil Tomoriho právě za ten faul na Masona Mounta. No a Chelsea pak vlastně proměnila penaltu a ten následný průběh utkání už od té 20. minuty vlastně bylo prakticky hotovo a byť to naši hráči odbojovali, ukopali, jak se říká, aby z toho nebyl ještě nějaký větší průšvih, tak bohužel to na body nebylo. No. Jasně. Když bych se tak vrátil k losu, kdy AC Milan byla rozhodována skupina Chelsea se Salzburgem a Dynamem Záhřeb, tak jaké byly tvé pocity? Cítil jsi, že jste favoritem na postup, nebo že to bude boj, který vlastně tak nějak vidíme teď? No, favorit určitě ano. Já jsem právě čekal od toho domácího zápasu právě s Chelsea a zisk klidně i 3 body. Jo, protože když sledujeme vlastně domácí zápasy AC v tuzemské soutěži, tak tam je to taky mnohdy naprosto jako dominantní výkon. A s tím, že já si stojím za tím, Davide, že ten zápas by byl vlastně úplně jiný, kdyby Tomoriho vlastně nevyloučili v tom začátku. Ono samozřejmě pravidla o tom to hovoří, že vlastně při takovém zákroku vlastně bývá udělená a červená karta tady, ale šlo o to, jestli to vůbec ten faul vlastně byl. Mm-hmm. A ty si o tom ostatně, Davide, vlastně psal článek. Jak jsi to vlastně viděl, ty tu situaci, jak si to pamatuješ? Takhle, pokud, samozřejmě, jak říkáš, pokud by opravdu došlo k zatažení, tak pokud vlastně není snaha hrát míč, ale je to zatažení nebo stáhnutí, tak je správně udělována červená karta i penalta. Ale nicméně myslím si, že ten souboj rozhodně nebyl v takové intenzitě, že by Mount musel padat. Navíc si správně vybavu, tak Mount ani nějak nechtěl výrazně penaltu, nějak se nerozčiloval, jenom prostě spadnul. Mm-hmm. Ani podle mě ostatní hráči Chelsea se nějak nedohadovali, ale rozhodčí tam viděl něco, co ostatní neviděli. Takže za mě takhle, pokud rozhodčí viděl zatáhnutí, tak dvojí trestní pádem správně, ale já bych trošku zpochybňoval to, že tam nějaké intenzivní zatáhnutí vůbec bylo. A je to přesně, jak říkáš, já s tím naprosto, Davide, souhlasím. A s tím, že ty si vlastně říkal, že jaké byly ty moje pocity při losu, tak ještě jednou se budu opakovat už od toho začátku. Prostě AC jakožto šampion Itálie, jakožto úřadující mistr, tak prostě musí být favoritem v takové skupině. No a až na ty zápasy s Chelsea, to asi celkem naplňuje. Ty dva zápasy s Dynamem Záhřeb, které se vlastně odehrály už, tak tam AC po každé zvítězilo celkem přesvědčivě, hlavně teď teda v tom posledním. Mě osobně zklamaly ty zápasy s Chelsea, no, hlavně ten první, protože tam to byl opravdu bezubý výkon. A Ismael Benacer tam vlastně byl, řekl bych, minimálně u 2 branek, takže tam to nebylo vůbec šťastné a jak jsem říkal, no, pokud by to skutečně nebyl postup z té skupiny, tak je to velké zklamání. Jo. Prostě ta skupina je minimálně velmi nadějná a Chelsea s AC tam podle mého měli, Davide, hrát mnohem dominantnější roli, než se nakonec v závěru ukázalo. Ono se... Pardon. Se čekal vlastně, jestli AC tak nějak zabojuje s Chelsea o první místo. Nakonec tedy je to spíš ten boj o to druhé. Nicméně myslím si, že i tak by se to poměrně dalo hodnotit jako úspěch, pokud to bude postup, protože teď pokud se nepletu, nevím, jestli AC loni postoupilo ze základní skupiny Ligy mistrů. Právě, že
Právě, že ne. A pokud se nebyl, tak předtím ani předtím hrál pár Evropskou ligu, byl tam nějaký ten další výpadek, tak po nějakých delších letech by to vlastně byl poprvé postup do vyřazovací fáze Ligy mistrů. Takže v tomhle ohledu by se to asi dalo brát jako úspěch. Asi určitě ano. V tom loňském roce vlastně tam byla vidět ta strašná jako neskušenost z těch pohárů, jak si právě zmiňoval, tak tam byla velká pauza s tím, že ty roky 2014 až 2018, pokud se nepletu, tak se vůbec ACI nepodařilo kvalifikovat do evropských pohárů a vůbec vlastně ani jako nahlédnout do té nejlepší pětky v Itálii, takže bylo velmi krušné období, ale co se týče těch pohárů, tak úspěch asi určitě ano, protože je to zase jakoby nějaký, stále to beru jako nějaký návrat po delší době, protože opravdu, jak říkám, ta pauza tam byla velká a jde to asi trošku i vidět na těch zkušenostech a na těch zápasech vlastně i v té skupinové fázi. Loni právě AC skončilo, teď se nechci plést, ale tuším, že dokonce na posledním místě, takže z toho nebyla ani pak tak. Evropská liga a dokonce i Porto nás tam hrálo, takže... To je půlema s Atletikem, pravda. Tak když teď odskočíme od Ligy mistrů k sérii A, tak tam je to něco asi trošku veselější, nebo dejme tomu. AC je na druhém místě za Neapolí o 3 body, z 11 zápasů 8 vyhrálo, dvakrát remizovalo, jenom jednou prohrálo. Tak jak bys hodnotil prozatímní sezónu v sérii A? No, ten úvod byl takový, řekněme, pomalejší trošku. A ze strany toho týmu postupně už i ten herní projev je celkově lepší. A řekl bych hlavně, že po té výhře nad Juventusem ty výkony opět vygradovaly někam, kde by vlastně úřadující šampionů měli být. A uvidíme, jak to bude postupně v té další fázi soutěže, protože už když si vzpomeneme vlastně na minulý ročník, pardon, tak tam vlastně AC bojovalo s Napoli o ten titul a podle mě to v tomhle ohledu bude pokračovat právě v tom dalším průběhu, protože Neapol hraje krásný fotbal, co si budeme říkat. A asi, jak se říká, nejkoukatelnější momentálně ze všech italských týmů v pohárové Evropě, tak tam to bude velký boj, ale co se týče té aktuální sezóny, tak to zatím hodnotím pozitivně. Samozřejmě ty některé výkony nebyly vůbec optimální a minimálně co se týče právě, nebo hlavně co se týče toho herního projevu, tak ta některá vítězství já si to úplně nepamatuju z hlavy a nějaké konkrétní zápasy, ale vůbec s tím herním projevem vlastně AC nepřesvědčilo, ale to asi patří k těm velkým týmům, že i takové zápasy, v kterém na tom míči není úplně nejčastěji a co do té kombinace, tak to není úplně nejlepší, že i tyto zápasy vlastně dokáže AC vyhrávat. A to je taky vlastně faktor, který, nebo díky kterému a se vlastně vyhrálo i ten titul v loňské sezóně. Když se tak pomalu dostáváme k tak nějakému srovnání italského fotbalu v Evropě, tak asi není žádným tajemstvím, že italský fotbal v posledním, když to řeknu, desetiletí zažil poměrně úpadek. Když jsem se tady pro tebe připravil takhle čísla, tak asi není tajemstvím, že v 90. letech byl italský fotbal v Evropě naprosto dominantní, kdy italský celek se vlastně dostal v roce 1989-1990 vyhrál AC Milan za sebou dvakrát Ligu mistrů. Potom v roce 92 byla Sampdoria ve finále, 93 byl znovu AC Milan ve finále, 94 znovu AC Milan vítězství, potom znovu AC Milan ve finále, 96 vyhrál Juventus, byl třikrát za sebou ve finále. I ještě začátek 21. století, tak tu máme rok 2003, kdy jsme měli úplně italské finále mezi AC Milan a Juventusem. V roce 2005 neslavná prohra AC Milan s Juventusem, teda s Liverpoolem, který to otočil.
a v roce 2007 vlastně AC Milan v repríze odporazil Liverpool, poté 2010 Inter Milan, pak byl ještě 2015-17 byl Juventus dvakrát ve finále, ale už to vlastně byl Juventus už takovým jediným, AC Milan i Inter procházeli takovou krizí, bych řekl, v poslední dekádě. Aha. Tak první otázka na tebe by byla, jestli si to dá nějak vysvětlit, takový úpadek, a druhá otázka, jestli se teď najednou zase italský fotbal zvedá a vrací se tam, kam byl. Je to těžké téma tady tohle. A v těch 90. letech, a nebo vlastně ještě v tom minulém století, jak jsi říkal, tak tam byl italský fotbal skutečně dominantní v té Evropě. A AC vlastně má na kontě 7 titulů už v Lize mistrů, což je vlastně po Realu Madrid nejvyšší číslo. Mm-hmm. A to vlastně odpovídá i té dominanci z těch tehdejších let, kdy se dá říct, že AC vládlo evropskému fotbalu. A potom na začátku tisíciletí vlastně v tom italský fotbal pokračoval, ale já bych asi to svedl na ten italský styl fotbalu, protože mě osobně, když se právě dívám na zápasy, ať už to je právě AC, nebo ať už to je Inter, a vlastně jakýkoliv téměř zápas v sérii, a kromě asi Neapole, tak jak vlastně se ten fotbal moderní aktuálně stále posouvá dopředu, tak mně přijde, že z těch nejlepších 5 nebo 4 evropských soutěží, tak ten italský fotbal je na tom, co se týče právě toho modernizování a toho vývoje, tak nějak nejpomalejší. Protože když se podíváme na zápasy série A, tak většinou to je tak, že tam například nějaký dominantní celek a ten další nebo ten soupeř toho dominantního týmu, tak vlastně spíše zaleze. Mnohokrát se vlastně tak nějak čeká, co se stane. Protože co se týče třeba srovnání s Premier League, tak ten fotbal v Anglii je fakt jako hodně živý. Jo. A když se podíváme na některé zápasy série A, tak když je ten zápas rozhodnutý už třeba v prvním poločase, tak v tom druhém se třeba fakt jako není na co dívat, jo, k něj půl hodiny, protože výrazně ta hra prostě ztratí tempo a ty týmy tak nějak čekají, co se vlastně stane. I ten pressing kolikrát tam není tak aktivní, jak by úplně měl být. Teď třeba nemluvím o těch nejlepších zápasech, když řeknu AC Inter, Juventus Inter, jo, nebo římské derby a podobně, ale tady tohle se podle mě odráží pak vlastně i v té Evropě. A když se vrátím zase k té naší skupině a k tomu prvnímu zápasu vlastně se Salzburgem, tak tam byl právě patrný ten obrovský rozdíl. Jo, jak vlastně ty týmy, které jsou vlastně už buď v Evropě zkušené, anebo hrají právě tu špičkovou ligu, řekněme, byť samozřejmě Itálie a Série A stále patří mezi evropskou špičku, a tak tam právě jde vidět to strašně rozdílné tempo toho fotbalu. A řekl bych, že na to v Itálii už tak nějak nejsou zvyklí, a to je právě ten hlavní faktor, na kterém právě bude zapotřebí v sérii A zapracovat, ať samozřejmě se mohou zvednout i ty ostatní kluby, ať vlastně mají v té Evropě, řeknu to špatně, vůbec co dělat. Tak já to asi vidím nějak podobně. Myslím si, že ten italský fotbal dříve dominoval právě proto, že ta obrana a celkově takový ten, že to tak řeknu, ne profesorský, ale spíše ten fotbal se odehrával tak nějak, byl pomalejší určitě než dnes. A v tom Italové byli naprosto známé Catenaccio, v tom naprosto Italové byli perfektní. Ale přesně jak říkáš, tak si myslím, že se tam nechytla poměrně ta revoluce, i když tomu si myslím, že italská reprezentace pomalu uvadala, i když teď samozřejmě loni na Euro přišlo vítězství, kdy to asi tak nějak trošku popírá to naše řečení, ale to je asi trošku něco jiného reprezentace než klubový fotbal.
Ale je otázka, teď Neapol hraje výborný fotbal, AC Milan si myslím taky, že má mladé hráče, už to není dřív, právě byla Itálie známá tím, že tam často chodili hráči dorávat kariéru. Hodně se dělala sem na z Juventusu, že vždycky kupoval hráče po 30, po 30, jako volné hráče přiváděl. To si myslím, že se pomalu taky teď mění, takže myslím, že pomalu si myslím, můžeme Itálii zase zařazovat mezi ty nebezpečné týmy. A k tomu je, to mě tak trošku přivádí k minulé sezóně, kdy Aha. AC Milan po 11 letech konečně vyhrálo italskou ligu. Tak takhle, když to začnu úplně před sezónou, věřil jsi, že by to konečně mohlo přijít? Upřímně úplně jako ne, no, protože když si vezmeme to vlastně, o čem jsem mluvil už předtím, tak i když AC tam vlastně mělo dobrou sezónu už 2020-2021, kdy vlastně s Interem bojovali o titul, ale pak vlastně v těch posledních zápasech, nebo dejme tomu v té druhé polovině sezóny už trošku začali ztrácet dech a nakonec vlastně Inter ligu vyhrál a to celkem i se slušným náskokem. Takže tam už byla vidět ta návaznost vlastně na práci sportovního ředitele a technického ředitele a celkově ta práce, ta nastavené koncepce, a kterou AC Milan vlastně aktuálně jde. A je to vlastně i něco, co si zmiňoval ohledně právě italského fotbalu, že se vlastně tam konečně začínají objevovat ta mladá jména, která, nebo ty mladé pušky respektive, které sérii a zase oživují a jsou vlastně velkými talenty, co se týče právě perspektivy do budoucna. Ale jestli jsem čekal titul, tak upřímně se přiznám, že úplně ne. Spíše jsem ale čekal právě boj o třeba to druhé, třetí místo a Ligu mistrů už zaručeně, ale ten titul asi leckoho před sezónou překvapil. A když se tím dostaneme i k téhle sezóně, tak myslím si, že určitě cílem je obhájit titul. Vzhledem k tomu, že Juventus je teď prožívá asi největší krizi posledních let. Inter na tom v lize také není nejlépe. Takže jediný zatím to tak vypadá, že největším konkurentem bude Neapol, která opravdu se zrodila úplně až z mrtvých pomalu. Tak jak bys viděl letošní boj? No já jsem to naznačil už vlastně v úvodu, že očekávám, že ten boj o titul bude letos právě o AC Milan a Neapoli. Dobrý fotbal zatím hraje Lazio, ale nepředpokládám, že to asi úplně udrží až do konce. Uvidím, jestli se zvedne Inter, protože zatím to taky není úplně nejlepší, co se týče teda těch výsledků. Juventus, jak jsi zmínil, tak ten je úplně v krizi. A asi by se hodilo jiné slovo, ale nazveme to krizi. Já jinak ostatně, co se týče Juventusu, a ještě když se vrátíme k italskému fotbalu, tak v posledních zápasech, když jsem se díval na Juventus, tak jsem se právě podíval na ten zápas s Maccabi Haifou a čekal jsem, že když vlastně Juventusu teklo do bod, co se týče postupu z té skupiny, tak že podají lepší fotbal, ale až na některé pasáže působila právě Maccabi Haifa, jako ten dominantní celek v zápase a to vítězství si úplně zkušeně pohlídala. No a potom vlastně ten náš zápas vzájemný, tak AC opět téměř Juventus k ničemu nepustilo a nemuselo to skončit 2-0, ale klidně třeba 4-0, jo, kdyby opět jsme proměnili naše šance, ale to je zase jiný příběh, takže odpověď na tu otázku, jak říkám, asi podle té aktuální nějaké predikce, nebo co se týče třeba těch posledních zápasů, nebo úvodu vlastně teď té série a tak, čekám souboji a návaznost na vlastně souboje o titul z toho loňského ročníku právě na ten letošní. A
asi to bych k tomu, to bych tomu řekl. V létě jsme zaznamenali velkou změnu, kdy AC Milan převzali nový majitele Redbird Capital Partners, kteří mimo jiné vlastní New York Yankees v Americe. Tak jestli bys fanouškům třeba, co o tom nemají takový přehled, tak jestli bys přiblížil, co to vlastně je, jaký s AC, tak mají nějaký záměr a jak to vlastně vnímáš jako fanoušek? No, jak to vnímám? A tam se vlastně těch majitelů v posledních letech protočilo celkem dost. No, tři majitele vlastně, protože předtím to vlastně byla vlastně čínská společnost, a ta ale už v těch posledních letech, a asi to souvisí vlastně s tím úpadkem AC, tak vlastně taky prožívala úpadek. Byla tam dokonce vyšetřována, já si úplně nespomenu asi na jméno té společnosti, ale konkrétně vlastně ten čínský majitel, tak byl vyšetřován i vlastně za pochybné peněžní toky a podobně, takže ta historie jeho, no řekněme, nebyla úplně solidní a projevilo se to právě na tom fotbale. Potom vlastně AC převzal Elliott Management, a kteří už vlastně začali s nějakou tou koncepcí. No a teď to právě převzal, jak si správně řekl, Redbird Capital Partners, a kteří vlastní právě New York Yankees. A co se týče toho plánu vlastně, tak ten cíl je úplně jasný a tuším, že to říkal představitel právě společnosti, že vlastně je fanouškem AC a ten cíl právě jasný, a to vlastně udělat z Rossoneri opět ten světový velkoklub a opět tu velkou značku, která právě dominovala fotbalu v těch 90. letech. Trošku mě ale zamrzela potom ta částka, kterou vlastně vedení klubu vynaložilo na přestupy. Původně se dokonce počítalo nebo predikovalo to, že by měl Milan vlastně v létě 200 až 300 milionů na přestupy. A proto tam potom vlastně padala ta jména jako João Félix, Raheem Sterling a podobně. Nakonec AC vlastně zinkasovalo od vedení klubu, kolik to bylo? 50 milionů eur, tuším, nějak tak okolo. No a k přestupům se asi, Davide, ještě dostaneme. A co se týče Redbird, tak je tam nastavená dlouholetá koncepce, dlouholetá spolupráce, která teda podle těch základních zatím údajů by teda měla v dalších letech vzkvétat a uvidíme, co to přinese dál. Já pokud se nepletu, tak je to americká firma, je to tak? Je to americká, přesně tak. Nepanuje přece jenom trochu strach, že větší pozornost bude věnována New York Yankees, když víme všichni, jak v Americe jsou americké sporty mnohem vážnější, prožívají se mnohem víc. Není nějakou hrozbou, že by pro firmu AC Milan byl jenom takovým prostředkem ke zlepšení jména v Evropě, ale že hlavní pozornost bude věnována Yankees. Nepanuje taková trošku obava? No, já doufám, že úplně ne, protože Redbird, pokud se nepletu, tak je velký konglomerát, respektive je to obrovská společnost, která právě působí v Evropě už nějakou dobu. Takže to vlastnění AC je vlastně jenom dalším krokem na tom evropském poli. A samozřejmě je to, přesně jak jsi řekl, americká společnost, která vlastně vlastní Yankees, takže ta pozornost tam určitě jde. A osobně úplně nemám rád, když samozřejmě se ty zájmy dělí do vícero klubů. Ale zatím bych řekl, že AC je celkově zdravým klubem, který vlastně ví, kam míří na té své cestě, a to je samozřejmě taky rozhodující. Takže doufám, že tyhle ty obavy některých fanoušků naplněny naopak nebudou a že to půjde právě tím správným směrem. My když se dostaneme k přestupům, tak v letním přestupovém období AC Milan přivedlo juniora Messiase,
Charlese de Ketelera a Tio Malika. Na hostování pak přišli ještě Alessandro Florenzi, Serginho Dest a Steve Ranks a jako volný hráč přišel Divock Origi, pokud se na někoho nezapomněl. Tak jak bys ohodnotil letní přestupové období? No Messias tam ale byl už v loňském roce, už v loňské sezóně. Dobře, tak to ale co se týče toho přestupového období, tak no, my jsme tak nějak všichni čekali, že přijde posila hlavně na pravé křídlo. A to se úplně nestalo. Je tam stále vlastně Alexis Salamakers a Junior Messias. S tím, že Charles de Ketelaere vlastně přišel z Brugy a byla to nejdražší posila. A nějakých 32 milionů eur, pokud se nepletu, a se vynaložilo za záložníka belgického, mladého a talentovaného, a který se tak nějak vlastně po tom příchodu hledal, a než vlastně se tak nějak zabydlel v tom klubu, tak to bylo samozřejmě znát i na hřišti. Teď už to je trošku lepší, ale ještě ani zdaleka nenaplnil ten potenciál, co se vlastně od něho čekalo. Ale jak říkám, ty poslední zápasy už jsou z jeho strany o něco lepší. A co se týče těch ostatních, tak jsou to mladí hráči, kteří jasně, které vlastně AC v budoucnu může využít a může je třeba i prodat vlastně za trojnásobek nebo tu trojnásobnou cenovku. Ale trošku tam asi chybí něco, nebo chybí tam nějaká posila, která by se vlastně dokázala okamžitě zařadit vlastně do té rotace, která by AC pomohla už vlastně jako aktuálně. Protože je tam Charles de Ketelaere, který řekněme, oživil zálohu a je to další hráč, který může Stefano Pioli počítat, ale pak nějaký další hráč, jo, dobře, je tam Serginho Dest, ale ten úplně nepodává výkony na to, aby byl tou pevnou součástí sestavy a je to spíš takový náhradník z mého pohledu. Co se týče těch dalších jmen, které si tady třeba uvedl, tak to samé Aster Vranks vlastně, je to zase mladý hráč, který zatím vůbec nezasahuje do té rotace. Florenzi je naopak zkušenost, která určitě pomáhá AC, to zase ano, to si přiznejme. A potom Divock Origi, tak ten v útoku zatím taky. V tom úvodu se strašně hledal a zatím v tom průběhu série A se jevil asi jako nejhorší posila dokonce, jo. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. A co se týče právě i té přestupové částky, kterou vedení klubu vynaložilo, tak těch 50 milionů eur, nepřijde mi to jako dostatečná satisfakce pro vlastně šampiony Itálie, jo. Co jako můžeš vlastně víc dělat, aby si mohl dostat vlastně víc peněz na přestupy. Jasně. To byla jedna věc, která mi trošku mrzela, a ta druhá, jasně, AC nepotřebuje přestavbu, má tam velmi solidní mladé hráče a velmi dobré hráče, kteří podávají, nebo kteří se vlastně týmově semkli a teď to vlastně funguje fakt jako bezvadně, až na některé zápasy nebo momenty, ale přece jenom mi tam chyběla ještě nějaká posila třeba právě na to pravé křídlo, kde AC prostě občas jako hoří, no, v ofenzivě. Když jsme tak nějak u nějakého rozebírání sestavy, tak mě by hodně zajímala pozice Brahima Diaze, jakožto samozřejmě fanouška Realu Madrid, který je u vás na hostování. Tak on, když se tak podívám, tak on třeba o víkendu střelil 2 góly proti Monze, a pak proti vlastnímu Záře vůbec neodehrál ani minutu. Tak jaká je vlastně jeho pozice? Jestli patří do nějakého užší rotace nebo do základu, tedy asi úplně nepatří, dejme tomu. A jaké jsou jeho výkony a jaká je tak nějak jeho pozice? No do té užší rotace bych řekl, že určitě patří, a byť nenastupuje pravidelně v základní sestavě. Ale do toho duelu s Dynamem nezasáhl hlavně proto, že on si v tom zápase s Monzou přivodil zranění. Takže on sice byl schopný zasáhnout, ale trenér Pioli to úplně nechtěl riskovat.
Takže proto vlastně nezasáhl. A co se týče toho jeho přínosu, tak on vlastně, je to zase jo, velmi mladý hráč, a který když udrží vlastně tu svoji výkonnost a bude se ji nadále zlepšovat, tak a AC by potom v budoucnu uplatnilo vlastně opci, kterou tam tuším Davide má. Jo, myslím, že tam je. Teď se ale nechci plést. A tak zase jo, může to být v budoucnu určitě skvělý hráč. A těch právě, jak jsem říkal, má AC a AC celkem plno. Takže zase, co se týče perspektivy do budoucna, tak vlastně AC může být určitě dominantním celkem v Itálii, nebo jedním z těch dominantních celků. A což neříkám, že už teď není, ale může to být v budoucnu co do té výkonnosti právě ještě lepší. Ale abych se teda konkrétně zaměřil na Diaze, tak je to právě hráč, který je velmi mrštný, pohyblivý a dokáže tu hru skutečně jako hodně rozpohybovat a velmi oživit. Jo, je to kolikrát i takový Pioliho žolík do vlastně unavené obrany. A mnohokrát vlastně i zachránil tím svým tempem a tím svým nasazením vlastně celý zápas. Takže je hodně využívaný a určitě bych řekl, že právě patří do té užší rotace s tím, že samozřejmě, co se týče toho jeho přínosu, tak je mnohem platnější než třeba Radek Krunič, ale zase je to vlastně středový hráč a není to vlastně křídlo. Jo, a tam právě prostě AC trpí. A když bych ještě nejprve trošku odhlédl od sestavy a podíval se nahoru do kanceláří, tak na pozici technického ředitele působí asi jedna z největších ikon klubu, Paolo Maldini. Jaká je spokojenost s jeho prací? No nejenom s jeho prací, on tam působí vlastně týmově celkem dobře i s sportovním ředitelem Frederikem Massarou a ti se vzájemně velmi dobře doplňují a spolu s trenérem Stefanem Piolim mají i velký cit pro vlastně výběr posil a koho vlastně do toho kádru přivést, koho tam zařadit a podobně. S tím, že ta zajímavost je, že vlastně v roce 2019, pokud se napletu, tak AC jednalo s Ralfem Ragnikem. A to by znamenalo, že vlastně Ragnik by si přivedl i vlastně svoje, když to řeknu, svůj realizační tým, jestli se to tak dá nazvat. A ty spekulace tehdy hovořily o tom, že by právě skončil v klubu i Paolo Maldini. To se naštěstí nestalo a ta nastavená koncepce, která běží, tak asi můžu říci, že je to ta nejsprávnější cesta, jakou se asi AC mohlo vydat. A jak jsem říkal, Paolo Maldini s Massarou předvádí opravdu parádní práci a nejenom z toho pracovního hlediska, ale zejména Paolo, ale samozřejmě i Ricky mají AC opravdu hodně v srdci. Takže ta práce potom samozřejmě na tom klubu se a na tom potom přestupovém poli a dále, tak se samozřejmě ještě zdvojnásobí. Ty už jsi zmínil jméno trenéra Stefana Pioliho, který přišel k AC v roce 2019. Jenže on v letech 2016 až 2017 trénoval i Inter Milan. Tak jaké to vlastně bylo pro fanouška AC, když přichází trenér, který už seděl na lavici největšího rivala? Tak on vlastně po tom příchodu, tak ho fanoušci vlastně vyhazovali předem. Jo, že, a nejenom z toho důvodu, ale tehdy to vlastně bylo tak, že tam dokonce fanoušci vymysleli nějaký pokřik právě na Pioliho, ať vlastně, když to v uvozovkách přeženu, táhne z toho klubu, táhne vlastně z té lavičky. No a on ani dokonce neměl vlastně výsledky nejprve. On tam se dá říct, že to Pioliho angažma potom zachránila vlastně ta pandemie koronaviru, a po které se AC celkem zázračně chytlo. A souvisí to tak nějak vlastně s tou celkovou i nasazenou koncepcí, protože Pioli dobře pracuje s těmi hráči a
má právě taky cit pro ten kádr a podobně, ale trošku tam kolikrát zlobí střídání v těch zápasech, která Pioli úplně jako neumí. A hlavně, co se týče ještě toho angažma samotného, tak tam nejprve měl přijít Luciano Spalletti. Ale nakonec nevyšlo, takže tým sáhl právě po Piolim. No a jak se ukázalo, tak to potom byla samozřejmě správná volba. A na konci té minulé sezóny a vlastně už jejím průběhu, kdy se AC dařilo, tak už rázem to nebylo Pioli out, ale Pioli is on fire. A známý fotbalový chorál, takže nakonec to všechno dopadlo dobře, ale jak říkám, nebýt asi té pandemie, tak Pioli už v tom klubu asi dávno nepokračuje. My se můžeme nějak postupně probrat k hodnocení vlastně sestavy celé. Tak když začneme klasicky od brankáře, dlouhou dobu chytal Gianluigi Donnarumma, který vlastně začal velice brzo. Okamžitě se stal jedním, ještě tak řeknu, i asi z nejlepších brankářů Evropy. Nicméně on potom odešel úplně zadarmo do Paris Saint-Germain, což vyvolalo samozřejmě velkou vlnu nevolí. Nicméně AC Milan na jeho místo přivedlo Mike Maignana, který si myslím, že ho zaskočil až nad očekávání dobře. Tak jak ty bys zhodnotil tuhle změnu v brance? No je určitě dobře, pardon, že když vlastně Donnarumma celkem tvrdě vyjednával o nové smlouvě, tak vedení AC tak nějak vlastně ukázalo, že hráč není důležitější než klub. To si myslím, že je naprosto ideální příklad nebo případ tady tohoto jednání. A nakonec, i když právě se fanoušci báli toho odchodu a tak nějak se báli vlastně, kdo přijde v rámci jeho náhrady, tak opět musím říct, že Mike Maignan ho velmi zastínil svými výkony a já osobně bych Majka zařadil Magic Mike, vyloženě, má jinak přezdívku v AC, tak bych Magic Mike zařadil klidně jako mezi i pět nejlepších brankářů aktuálně, jo, na světě, protože co on v té brance někdy opravdu předvádí, tak jak si přesně řekl, nad očekávání nahradil Gianluigi Donnarumma. No a když teď vlastně v létě panovaly nějaké spekulace ohledně jeho návratu, tak ne. My už tady máme jiného, lepšího. A když se dostaneme k obraně, tak my jsme vlastně zmínili, že defenziva byla vždycky předností italských celků. Nicméně teď bych řekl, že AC nespoléhá úplně na takovou tu defenzivní obranu, kde by ty obránci byli vyloženě defenzivní. Zmíním třeba příklad Lukase Hernandeze na levém beku, který je jeden z nejofenzivnějších asi beků abych se nebál říct, na světě. Jeho výlety vlastně po levé straně tak zdobí highlighty zápasů. Tak jak ty bys zhodnotil s obranu AC, jestli by bylo někde třeba posílit, nebo takhle jak je, tak je to v pořádku? No za mě, když se třeba ještě vrátíme k tomu přestupovému trhu, tak právě obrana byla jednou z oblastí, která vlastně nepotřebovala posílit po té loňské sezóně, protože na stoperu se tam vlastně v loňském ročníku velmi jako chytili Kalulu s Tomorim. A to byla stoperská dvojice, která se jako velmi zapříčinila o to, že AC, teď si úplně nejsem jistý tím měsícem, ale od února nebo března, vlastně až do konce toho ročníku, takže do nějakého června, dostala 4 góly za 4 měsíce. To je naprosto, jako musím říct, neuvěřitelná záležitost. Takže ta obrana byla v tom předchozím ročníku opravdu pevná jako skála. A samozřejmě velmi tomu pomohl právě Theo Hernandez, který byl oceněný právě jako, tuším, že dokonce nejlepší záložník série a nejlepší levý obránce série
vlastně v tom loňském nebo v tom předchozím ročníku. A co se týče té obrany, tak zase, jak jsem říkal a jak jsme se bavili právě ohledně té perspektivy do budoucna, tak zase, jo, AC tam vlastně má vzadu mladého Gabiu, který vlastně včera dával ten úvodní gol proti Dynamu Záhřeb. Takže další mladý talent do budoucna. Vedle něho teď vlastně hrál Simon Kier, a který je zase zkušenější, takže se od něho Gabia může určitě učit. A Tomori, ten se rozehrál, je to naprostá jistota. Trošku tam ale dělá problémy pravá strana, kde kapitán Calabria úplně už nestíhá a chodí přes jeho stranu hodně akcí a hodně gólů tam padlo přes tu stranu právě v tom novém ročníku. No a asi ale celkově, jak jsem říkal, je to oblast, kde AC vlastně nepotřebovalo nějak posílit, protože právě ta obrana se Smeňanem opravdu sehrala grandiozně a bylo to strašně znát na celé vlastně té minulé sezóně a doufám, že to takhle bude pokračovat do budoucna. Když se dostaneme ke středu zálohy, tak tam vidíme například velký talent Tonaliho, vedle něj velká posila Deketeler, k tomu, jak už jsme zmínili, může tam hrát Brahim Diaz, k tomu defensivnější typy Benacer a Kucem Petr Krunič. Tak co bys nám řekl ke středu zálohy? No Krunič, já nevím, jestli jsem na něho třeba moc přísný, ale... Připadá mi to trošku. Ale... On dokonce, pokud se nepletu, tak byl možná i nejlepším bosenským fotbalistou vyhlášen v loňském roce. Tak, ale já nevím, no, já mu nechci křivdit, ale není to za mě úplně hráč hodný dresu AC, jo, když to řeknu úplně natvrdo, protože nechci být fakt jako zaujatý proti němu, ale on asi tu svoji defenzivní činnost zastane, ale... Co se týče té ofenzivy, tak je to absolutní katastrofa pro mě. A ještě o to víc nepochopím, proč vlastně Stefano Pioli ho v posledních zápasech, ať už to byla série, anebo Liga mistrů, řadil na křídlo. Jo, to bylo absolutně nepochopený krok. A když se vrátím čistě k Kruničovi, tak... těch minulých zápasech a vlastně i včera proti Dynamu, kdy běžel sám na golmana, tak on jakoby si v tom zakončení nevěřil a spaluje i strašné množství šancí, není úplně jistý v tom středu, takže tam třeba mnohem víc tu roli zastane právě Ismael Benacer, který sice, jak jsem říkal, z Chelsea udělal dvě velké chyby, ale jinak má ten střed zálohy slušně pokrytý. No a Sandro Tonali, tak ten přišel z Brescie a vypracoval se do jednoho z největších talentů italského fotbalu momentálně, co se týče třeba toho středu pole. Takže ten střed pole i potom, jak se vlastně ještě rozehraje De Ketelaere a vlastně naplní ten svůj potenciál, tak bude pevný nejenom co se týče té defenzivní činnosti, ale i co se týče té ofenzivy, protože AC nemůžu úplně říct si, že není efektivní třeba v koncovce, ale na to, kolik si vytvoří šancí, tak tam mnohdy padne menší počet gólů, než by třeba fanoušci očekávali. Aha. Takže to je jedna věc, která ještě trošku AC Milan trápí a která ho ostatně trápila v té druhé polovině vlastně předchozího ročníku, a kdy úplně nevyužili všech šancí, které vlastně si vytvořili a ty zápasy kolikrát končily rozdílem třeba jednoho gólu. Tam právě zasahovala zase ta skvělá defenziva, kterou vlastně AC v minulé sezóně mělo. A to Davide asi k tomu středu zálohy. Vlastně na levém křídle najdeme asi největší hvězdu současného AC a asi bych se nebál říct jednoho z nejžádanějších hráčů pomalu na přestupovém trhu v minimálně v budoucích letech, což je Rafael Leao, který prožil minulou sezónu skvělou, teď je ve formě. Tak co bys nám řekl k portugalskému reprezentantovi? No je to budoucí superstar určitě. A
už po sezóně teďka, tak AC Milan dokonce, když se o něj zajímalo PSG, asi to byl takový nejvážnější zájemce, tak jednoznačně vedení klubu prohlásilo, že pokud by někdo chtěl právě Rafu přivést, tak za cenovku 80 až 100 milionů eur, takže až tolik si právě AC cení Rafaela. A teď samozřejmě se vedou jednání o nové smlouvě a nejsem si jistý, jestli už tam oficiálně bylo něco potvrzené, to se přiznám, že mě teď minulo tahle informace, ale myslím, že ještě žádné oficiální potvrzení tam nebylo, ale už tam právě s agentem jednají o té smlouvě, vypadá to dobře, takže já věřím, že vedení klubu Lea udrží určitě a jak jsi sám řekl, je to aktuálně nejlepší a nejhvězdnější hráč AC a celkově jako asi světového fotbalu. A můžeme to vidět v několika zápasech, kdy on skutečně má formu a kolikrát, když má opravdu náladu a má dobrý den, tak si na tom hřišti dělá, co chce. A teď vlastně nevím, jestli si Davide viděl, ale v tom včerejším zápase si udělal z obránců Dynama Záhřeb plné kůželky, takže to asi dokumentuje nejvíc tu jeho kvalitu. No. Jo. Na hrotu útoku vlastně najdeme dva takové matadory zkušené. Kromě Olivera Giroda také Zlatana Ibrahimoviče, který ale v této sezóně ještě nenastoupil, protože stále je zraněný. Tak jaký je momentálně jeho stav? Vrátí se vůbec ještě Zlatan? Já bych se s dovolením, Davide, ještě vrátil k Leovi, protože ty vlastně sleduješ hodně ten portugalský fotbal. Tak když třeba srovnáš ostatní levé křídelníky, tak nebo když jsme vlastně v našem díle nedávném probírali i zápas vlastně České republiky s Portugalskem, co se týče Ligy národů, tak jak třeba tebe Rafael Leão oslovil a co vlastně, jak právě hodnotíš ty ten jeho talent do budoucna? Mm-hmm. Tak mně se samozřejmě líbí hodně. Je to fantastický hráč, mně na něm přijde, že on má takový neskutečně ladný běh, kdy ani vlastně vypadá to, že ani neběží naplno, ale všichni nikdo mu nestačí, což je na něm tak nějak unikátní, bych řekl. K tomu samozřejmě skvělá práce s balonem, i v zakončení si myslím, že je velice kvalitní. Takže pro Portugalsko určitě další velká hvězda. Teď je otázka, vlastně v portugalském národním týmu je velká konkurence v útoku, tak jak se k blížícímu mistrovství světa, jak se k tomu trenér postaví. On má na levém křídle má vlastně konkurenci v podobě Diaga Joty z Liverpoolu. Může tam rád i João Félix, v některých případech se i Cristiano Ronaldo posouvá na levé křídlo. Takže ta konkurence skutečně není malá, ale myslím si, že určitě má velkou šanci v některých zápasech hrát základu a minimálně potom, až skončí vlastně éra Ronalda, tak on si myslím, že bude jedním z těch nositelů té nové éry, která by vlastně Portugalsko měla znovu dovést na vrchol. Takže ten potenciál je tam obrovský. Jsem trošku zvědavý, jestli zůstane v AC, nebo jestli přestoupí někam jinam, kde by třeba ještě více se vepsal povědomí všech ostatních fanoušků, ale myslím si, že ten potenciál je opravdu obrovský. No, hezky si to řekl a ještě právě ty jsi říkal, nebo mluvil jsi o tom jeho pohybu, tak fanoušci, i vlastně fanoušci AC mu často právě ten pohyb vyčítají, že někdy je vyloženě jakoby vidět, že, nebo je to asi spíše takové možná i zdání, protože on opravdu někdy na tom hřišti jakoby chodí, čeká spíše na tu příležitost, ale možná v jeho případě, když to řeknu trošku s nadsázkou, tak si to může dovolit, protože on pak dostane míč a zapne to svoje turbo, no a jak jsme to viděli třeba včera proti Dynamu, tak je to takový někdy bych řekl až stín, který se potom zjeví před golmanem a vyšachuje tam všechny obránce a dá vlastně ten
ten rozhodující gól, ale je to velmi platný hráč pro AC, který dokáže velmi hrozit z té levé strany a je to jeden z těch opravdu základních stavebních kamenů toho úspěchu AC a trochu musím říct, že bez něho by to nevypadalo ani zdaleka tak, jak to vypadá. Takže Ono to vlastně bylo vidět i v tom zápase Portugalska s Českem, kdy on když zapne, tak je opravdu, opravdu nechytatelný. Samozřejmě pak jsou momenty, kdy se mu třeba tolik nechce mít. Tím i trošku připomíná Ronaldo, než to tak řeknu, ve své době, který taky třeba většinu času zápasu chodí, dělá, že vlastně nebo moc ho to nezajímá, ale pak když zapne, tak to se opravdu nedá chytat, takže Portugalci to asi takhle nějak mají v sobě. Přesně tak. Tak když se pak tady rovnou přesuneme k tomu útoku, tak já jenom znovu zmíním toho Zlatana, který se vlastně loni vrátil, přijmul tu roli, že nebude tou největší hvězdou, naopak chtěl pomoct mladým hráčům růst. Nakonec to vyšlo úplně ideálně, že i pomohl k AC k titulu. Teď však je mimo kvůli zranění, tak jak to s ním momentálně vypadá? Úplně si nejsem jistý těmi informacemi, kdy případně by mohl zasáhnout zpátky do těch utkání. Těžko říct, jestli právě stihne ještě do podzimní část, ale co se mi zdá, tak by ještě právě měl. Nicméně on vlastně na konci vlastně té minulé sezóny tak potom přiznal, že on vlastně chodil, ty si o tom psal, Davide, tuším dokonce i článek na Rojku, že vlastně si chodil píchat ty někdo to kolena, aby vlastně vůbec byl schopný tomu týmu pomoct. Takže těžko říct, co se týče toho jeho zdravotního stavu, ale on když nehraje na hřišti, tak samozřejmě Olivier Giroud je aktuálně nenahraditelný v útoku, právě když je Ibrahimovič zraněný, a asi si troufnu říci, že i kdyby Zlatan hrál, tak už možná záleželo by, jestli se dokáže vrátit do té své formy, a kterou měl například rok a půl zpátky. Ale co se týče právě Ibrahimoviče, tak on je velký motivátor v kabině. Jo, je to typ hráče, který má obrovský respekt a dokáže tu kabinu, jak se říká, srovnat do latě. A byl to právě, i když třeba v mnoha zápasech nehrál, nepůsobil, tak je to jeden z faktorů, proč vlastně AC získalo titul nakonec. A myslím si, že to vlastně pomáhá, nebo že pomáhá i vlastně Piolimu s tím, nepřímo s tím koučováním, ale právě s tou motivací vlastně těch ostatních hráčů. A důkazem toho je například to video z kabiny AC po zisku titulu, kdy vlastně to video obletělo svět, jak tam vlastně Ibrahimovič po asi 2 až 3 minutovém monologu, tak schodil vlastně úplně ten stůl a řekl, že vlastně Itálie patří Milánu, nikoliv AC Milan, že patří k Itálii. A je to opravdu důkaz toho, že on je obrovský, obrovský motivátor v té kabině a i po psychické stránce vlastně může týmu skutečně pomoci právě v té kabině. A já osobně ho vnímám jako velkou skálu a jsem rád, že i když je zraněný, tak že v tom týmu je, protože mu i tak obrovsky pomáhá. My už jsme prakticky vyčerpali všechna naše témata. Já bych se tě takhle na závěr zeptal na nějaký tvůj odvážný tip, jak dopadne AC Milan v této sezóně série A a Ligy mistrů. No tak v sérii A úplně jasné Scudetto a v Lize mistrů budu trošičku reálnější a skončíme v semifinále, bohužel. No. Tak dobře, já ti, Tome, děkuji za všechno tvé povídání o AC. Určitě to si myslím, že pro minimálně pro mě a určitě pro všechny fanoušky to bylo velice obohacující. Takže za to díky. A doufám taky vám, že se to líbilo a že si nás příště znovu naladíte. Určitě neváhejte nás odebírat na našem YouTube kanále, sledovat, případně okomentovat, co se vám líbilo, nelíbilo.
a my se budeme těšit příště. Tak naslyšenou. Ahoj, mějte se.